Proč lehce absurdní premisa Johna Wicka tak dobře funguje? Proč je sledování Keanu Reevese, jak kosí padouchy ve jménu pomsty za svého zavražděného pejska, natolik zábavná, že splodilo multimediální franšízu? Reeves ve své nejlepší formě je bez pochyby tahounem a soucitu s tím, nebo jim štěnětem, bylo dost. A právě v tom spočívá tahák. John Wick se vyznačuje tichou, šibalskou hloupostí, která hraničí s parodií. Je to film, který ví, co je zač. Krvavý, niterný a dostatečně sebevědomý na to, aby na diváky čas od času pomrkával zkušeně umístěnou jednohubkou. Režisér Chad Stahelsky, bývalý kaskadér a scénárista Derek Kolstad dokázali dokonale vyvážit okolnosti na hranici absurdity a zároveň prokázat absolutní úctu k hongkongské akční kinematografii, která Wicka inspirovala. A o tom bude dnešní videjko a vy mi mezi tím dolů napište, co se vám nejvíce líbí na sérii John Wick. Malá změna týkající se výzvy, pokud dáme do konce tohoto roku 15 000 odběratelů, tak se můžete těšit na 45 až 60 minut dlouhá Megalore videa ke všem aktuálním tématům a také přidání několika nových témat. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreona nebo skrze YouTube členství. Ačkoliv John Wick kapitola 2 a 3 zvyšují míru absurdity, prvnímu filmu nechyběl břídký humor. Svět Johna Wicka 2014 byl menší a jeho cíl byl destilovaný. Nedávno ovdovělý zabiják si vybížal tím, že likviduje ruského mafiána, který se mu vloupal do domu, ukradl mu auto a zabil štěně, jež si jeho zesnulá žena adoptovala, aby dělalo truchlícímu manželovi společnost. Tón filmu je proto patřičně žalostný a náznaky spletitého světa nájemných vrahů, který Wick kdysi obýval, jsou jen náznakem. Luxusní hotel Continental, kde se nájemní vrazi scházejí, je fascinující. Barevná paleta ve stylu Blade Runnera naznačuje nebezpečnou městskou krajinu. Je tu celá ta mytologie, která Wicka provází jako druhý stín. Tyto dotyky vylepšují svět a dodávají mu dostatek textury, aby působil hmatatelně. Wickovo umění Dílera smrti je vlastně nejlepším příkladem tonální vyváženosti série. Je legendární v celé komunitě zabijáků. Nezastavitelná postava ve stylu Terminátora, která budí respekt stejně jako vyděšenou rezignaci. Diváci však nevidí nic z Wickovy vražedné historie. Vše je zprostředkováno prostřednictvím dialogů, které se čtou jako moderní pohádka nebo příběh o původu superhrdiny. Viggo Tarasov, Josefův otec, rovnou Josefa zanechá svému osudu, protože ten kluk si podepsal parté. Stále však strší nad Wickovým mýtem, zejména nad tím, jak Wick kdysi zabil tři muže tuškou. V obyčejnou tuškou. Chápete to? Linie tušky. Zejména proto, že je proložena scénou, kdy Wick rozbíjí betonovou podlahu a objevuje skrýž zbraní a munice. Je temně hysterická a jasně ukazuje záměry filmu. Noční mora obklopující Johna Wicka je dokonalou směsí humoru, zneklidnění a více než jen špetky fandění, protože tohle je fikce a to my můžeme. Další příklad sklonu Wicka k satyře následuje po první opravdové bojové scéně. Všechny ty výstřely přimějí jednoho z Wickových sousedů, aby zavolal policii kvůli hluku, ale policista u Wickových dveří je naprosto v klidu a navíc přátelský. A když zahledne mrtvá těla na Wickově podlaze, lehce se zeptá, ty zase pracuješ? Je to zvláštně hravý kontrast k Wickovu masakru. Pak jsou tu záběry, které jsou prostě zábavné. Wick konečně dosáhne své pomsty. Ve zpomaleném záběru jeho černé sako stylově pluje za ním, když se blíží k Josefovi zahnanému do kouta. Stahelsky a kameraman Jonathan Sell často nechávají Wicka vystupovat ze stínu do filmového noirového osvětlení, které osvětluje jen polovinu jeho obličeje, což zjevně představuje Wickovu duševní dualitu.
Slova epický a drsňácký zde nejsou na místě. Skutečně je to proto, že bojová choreografie Johna Wicka je definicí epičnosti. Hodně se mluví o tom, jak John Wick vzkřísil hollywoodské gunfu, ale důvod, proč jsou akční scény Johna Wicka úchvatné, je prostý. Stahelsky a jeho tým chápou, že gunfu je umění. Proslulý hongkongský režisér John Woo byl v 80. a 90. letech 20. století průvodcem gunfu a Hollywood začal tento styl napodobovat na začátku roku 2000. Stahelsky se nesnaží o převahu stylu nad obsahem, ale přistupuje k bojovému umění Johna Wicka s respektem, který si zaslouží. Pečlivě přepracovaná choreografie je pozoruhodná sama o sobě, ale také půvabná v provedení, na čemž má nemalou zásluhu Reevesovo mistrovství ve fyzickém výkonu. Jeho nasazení pro autenticitu kaskaderských kousků nelze dostatečně pochválit. Násilí ve Wickovi jako takové prostě zasahuje jinak. Wick je niterný a efektivní, divoký a nemilosrdný. Jeho akce jsou mu druhou přirozeností a zároveň vyžaduje vše, co jeho tělo dokáže dát. Krvácí, potí se a prostě pokračuje dál s ofinou padající do očí. Na rozdíl od jiných akčních sérií, kde se sekvence vyčerpávají a opakují, zůstávají divácky nešťastné scénáře, do níž se Wick dostává, kreativní, zejména v kapitole 2 a 3. Vždyť kde jinde byste viděli člověka zabitého knihou v knihovně, nebo deštěm zmáčeného Reevese jedoucího na koni ulici New Yorku, zatímco ho pronásledují ozbrojení muži na motorkách? Wick dokonce bojuje s upovídaným fanouškem, který se ho snaží ohromit i poté, co ho Wick nabodne svým mečem. Snaha produkčního týmu o kvalitní souboj nikdy neochabuje, ale vhazování absurdních zabití nebo momentů, jako je Wickovo vhození prázdné pistole do obličeje protivníka, přerušuje akci natolik, že se můžeme rozplývat. Jelikož jsou Wickovy schopnosti dobře zavedené, je tu prostor pro hraní. Ve druhém a třetím filmu se totiž tato akční série otevřeně oddává své obskurní stránce. Tón se zvedá k něčemu odlehčenějšímu, jako by režisér pomrkával na diváky a složitosti Wickova světa zabijáků se pomalu rozplétají. Pod povrchem se skrývá mnohem víc, než by divák mohl tušit. Organizace zvaná High Table dohlíží na činnost zabijáku podobně, jako výkonná rada řídí firemní podnik. Santino De Antonio, člen italské mafie, donutí Wicka zabít Santinovu sestru tím, že se odvolává na neporušitelnou krevní přísahu, kterou oba sdílejí. Když Wick poruší pravidla a zabije Santina na neutrálním pozemku hotelu Continental, High Table ho vyloučí ze svých řad a vypíše na jeho hlavu odměnu. Dokonce přijíždí i slečně oblečená zástupkyně High Table, aby uklidila nepořádek, který Wick nadělal. Silně potetované sekretářky High Table používají rotační telefony a staré počítače. A zřejmě každý člověk v ulici New Yorku je nájemný vrah, který má zájem o Wickovu odměnu. Jo, a John Wick není jeho pravé jméno. Má tajemnou minulost, která zahrnuje ruský zločinecký syndikát. Když se na to podíváme z celkového pohledu, Wick se téměř počítá mezi městské fantazy. Budování světa je švédský stůl, téměř Luna Park, ale zároveň je příliš stylově provedený, než aby se dalo kritizovat. Nepotřebujeme vědět, proč chlapík, který dohlíží na celou organizaci, žije v poušti. Prostě tam žije. John se samozřejmě vydává na výpravu, aby tohoto muže našel, přičemž zdolává nekonečné písečné duny pod žhnoucím sluncem a hvězdnou noční oblohou. Když se Reeves znovu setká se svým parťákem z Matrixu, je to tak sebevědomé, jak jen to jde. Fishburne s chutí přežvikuje kulisy a ptá se zraněného Wicka, jsi naštvaný, Johne? Na to Wick, věčně vyčerpaný stroj na zabíjení se zlomeným srdcem ze zlata, odpoví klasicky jako Keanu Reeves. Jo. Je mrtvolně klidný, ale zároveň zuřivý. A jedním slovem, shrnuje totální rovnováhu celé série. Nějakým způsobem se tato nádherně jedinečná rovnováha mezi karikaturní satirou, radikálně vynalizavým krveprolitím a zkoumání psychologie bolestně smutného muže, který si není jistý, pro co žít, splétá v soudržný celek, který je jednou z nejuspokojivějších akčních sérií moderní kinematografie. Co vy na to? Jak se vám líbí série John Wick? Změnila tato série styl moderních akčních filmů?
Své myšlenky a názory mi napište dolů pod toto video a rozjeďme diskuzi. Každopádně díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jenom díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.